Opakování, přímá čára, křivá čára, lomená čára, cvičení čtyři, přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Pozor, do sešitu narýsování, ten nemá linky, ten je čistý, do sešitu na geometrii. Tak, za A. Narýsujte dlouhou přímou čáru. Tak k tomu, abych narýsoval dlouhou přímou čáru, si vezmu pravítko A tušku hodně ořezanou a narýsuji dlouhou přímou čáru. Je dost dlouhá? Pro mě určitě ano. Co máme rýsovat dál? Narýsujte krátkou přímou čáru. Pravítko si vezmu, ale nemusí být přímá čára jenom takto vodorovně. Co kdyby byla takto? A má být krátká. Pak jo, je krátká krátká přímá čára. Co dál? Narýsujte lomenou čáru. Aha, tak i narýsování lomené čáry potřebují pravítko. Takže kousek lomené čáry, pravítko otočím a napojím další přímou čárou. Pravítko zase otočím. Přiložím tak, abych tam, kde jsem skončil, pěkně znova začal. Ano, no, tady se mi to povedlo hůř, tady už je to lepší. Vy to budete mít ještě lepší a já budu tady pokračovat ještě v lomené čáře další částí. Tak, a mám narýsovanou lomenou čáru. No, a poslední, nakreslete krátkou křivou čárou. Ano, kreslíme od ruky, rýsujeme podle pravítka. Takže krátkou přímou čáru. Šup. A je to. Takže v tomto cvičení jsem se naučil rýsovat přímou čáru, lomenou čáru a kreslit křivou čáru.